Hasiči zmenšili plochu požáru v Českém Švýcarsku na asi 440 hektarů. Intenzita jejich nasazení nepolevuje ani dnes. Průzkum skrytých ohnisek na nepřístupných místech u Pravčické brány za pomoci speciálně vycvičených lesců se včera nezdařil. A na místě už je naše reportérka Daniela Habešová. Danielo, dobré ráno. Proč se to, prosím, nepovedlo? Dobré ráno. Ano, tak v tom okolí bylo nakonec daleko více ohnisek, než se původně předpokládalo a vrtulník by je mohl rozfoukat. To by poté znamenalo, že by se daleko více rozhořela a bylo by to více nebezpečné, než je to doposud. Hasiči se teď snaží vymyslet jinou strategii, jiný způsob, jak by se tam mohli dostat do těchto těžce přístupných míst. Já ještě bych ráda dodala, že například včera se zasahovalo jak vyloženě u Pravčické brány, tak i v okolí Boužňáku. Tam poté v odpoledních hodinách byly vyslané některé jednotky. Dnes v noci se navíc rozhořelo další skryté ohnisko, a to přímo hned nad námi, nad Hřenskem. Hasiči to doteď hasí, samozřejmě i to je jeden z důvodů, proč je tu momentálně cítit kouř. Včera bylo, ve včerejším dni se stalo jedno zranění, jeden hasič si při zásahu vykloubil palec. Poté si ho ale sám nahodil zpátky, i přesto šel na preventivní kontrolu k záchranářům, pak se ale vrátil zpátky k zásahům. Na těch místech, o které jsem mluvila, kam se chtěli dostat právě vrtulníkem, se hasiči snažili postavit taková pevná místa, taková pevná stanoviště, která by mohla časem posloužit například i pracovníkům Národního parku. Ti pracovníci by poté z těchto míst mohli kontrolovat, zda se ta skrytá ohniska opět nerozhoří. A v případě, že by se rozhořela, by mohli rychle reagovat a zavolat zpátky hasiče. Já na závěr dodám, že zítra i dnes je vysoké nasazení hasičů, bude jich tu opět přes tisícovku.